Zase 100 coinů. No, vyhráli jsme. Ukaž, kdo byl. Já to věděl, on za mnou před chvilkou chodil. Jíko. Já mám rád tu průhlednou, jestli vám to nezajímá. A já vím, že vám to asi nebude zajímat, ale to nevadí. Takže budu zbytečně normální. To mě nevadí. Co třeba jestli je teď šer? Já tady tohle znám. Když slyšíte to, to znamená, že se někdo proměňuje. Holka tu má úplně stejný triko. Já vám něco ukážu, jo, jestli vám to snad nebude vadit. Jo? Koukejte na tu podprdu, já vám to přiblížím. Vidíte tuhle podprsenku? No, to asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat. No, co si vzalo čičí triko. O do prdel. Okay. Do prachatic, do prachatic, kurr. Co, mačkneme, kdo to je, jo. Je to tenhle, co když jsme mu zkusili dát, traitor. Tak to, já mám Wi-Fi. Tak schválně, jestli mi to někdo odmítne trade. To jí to nevadí. Kolik mu ještě chybí lidi? 1, 2, 3, 4. Chybí mu 3 a... On má ty samé super schopnosti, které mám já vám je hned ukážu. On má... Počkejte. On má tyhle. Já vám tohle dám. Vidíte tohle? To je přístroj, že si můžu vyměnit, on mě má taky. Mám tu rychle běžet, mám tu teleportaci, mám tu tohle, mám tu zaštíničování a mám tu tady vidění přes 3 a to dostal každý. Neříkej mi. Ne, tak se omlouvám. To je píčovinka. Ona to zase stává, promiňte. Ona to je tohle, to znamená, že to není ten. On vyhrála. Ty krávo, co to zase bylo za šprtku. Chvíle, že mě to musí srát, jo. Ona dělá na mojí průhlednou mapu, protože je nejlepší. Myslíte, jo? Co pak si tady píšete? Já si můžu kouknout do inventáře. Tam. Když tak, to je jedno. Já jsem normální. Jenom vám chci říct, že to hraju na mobilu, OK? Takže třeba, ale někdo se proměnil. To bylo rychlý. Já vám chci říct, že to hraju na mobilu, takže je to těžší hrát, než hrát na tom, jo? To si tady mi děláte legracos. On to po mně. Já vím, jak to udělat, ale musím mě odlákat, koukej. Takhle budu běžet, rychle. To po mně nejde, to L-ko. To L-ko je nahoře. Ale mimochodem nejsem jediný, po kom dám. Ale nebojte, když tak já to natáčím. Já mám nepomůžu. Když se ten trouba neumí trafit. Ach jo, vemte tu někdo tu zbraň. Vy vůbec, ale... Já nevím, jestli tohle ta... Není. Já se tam bojím jít. Stejně už, když se brali, to nevadí. Tak schválně, já se schovám, jo? What the fuck? Jak to udělal?
Ne, ono to tu je. Lidi, já jsem na to zapomněl. Já vám to jdu ukázat potom. Domů. Ona se tím medvídkem ten koberec vzácnej. Ona se tím kobercem jde chodit. Já vám to tak ukážu. U tohohle jsem udělal velkou chybu. Ještě jsem se na to šel koukat. Vidíte tady tou šachtou, vidíte. Vy se můžete jít mezi tím. A tady přesto se jde taky dostat. Ty vole, já jsem se na to nekouk. Ach jo. Aby tady, když tak tamhle budeme oznamovat hodně tajných identit. Jestli vám to teda nebude vadit. Tam máme příšeru. Ty krávo. No střílejte jich tyhle. Kdo má ty vole? U něho trefili. To je cháber u mě. Musím dát like, ale tak. Když mluvíme o tomhle, že to je super, tak nechcete mi dát taky super like? Super like, to mi tam super like. A nebo super odběr. Tím jak zase bude ta skleněna. Ty lidi už to musí teplat, normálně depkat. Zase. Vidíte ty dole, ty procenta. Ty mám na procenta. Jaký budu, když že se někdo proměňuje. To znamená, že se někdo proměnil. To znamená, že někdo chcípl. Ale ta holka nebyla hodně dlouho. To byla nedávno šerifka. No jasně, já to vědím. Ne, jako nevím to na 100%, ale myslím si. No, bylo to rychlé. Já tam teď se jdu kouknout, udělal schválně. No jasně, je to ona. Myslím, že to vezmu, je to ona, střílej. No jasně. Proč bereš zbraň, ty vole? Jak, kde je ta zbraň? Jo, aha, ona vypadla. Já bych to ale mohl trefit. Teď kdybych zkusil skočit na keř. Někdo potřebuje odlákat. Teda já bych tam přijel, můžu gristnout lidi život, ale někdy potřebuje ho lákat. Ale lidi, ona prohraje na čas. Na mě namířuje, to úplně vidím. No. No, teď radši skrčím, aby mě jen tak neviděla. Já jako teď flexím, jo, ale... Já bych to mohl. To si teda moc daleko neodhrál. Potřebuji být odhrál aspoň metrík. Tady to už jsem byl mrtvej. Ona už používá taky ty. Je super schopen. Schválně typujte, jestli vyhrám nebo ne, jo. Však debilně ty vole stojí. Já nechápu ty lidi, který kempí. Já třeba osobně nekempím. Ne, on chce prankovat.
oni mě asi neviděli. Co prdele. Ach jo, byl jsem blízko u zbraně, no mi zrovna končí. To je prostě na debila. Ale vyhráli jsme lidi. To mě skočila totálně husina přitom. A někdo už vybíral mapu. Ne, prosím, nejsem. No, jsem monstrum. Jste připravený lidi? Teď jdu vám ukázat. Na začátku bych vám asi mohl ukázat tady, kdo je za rohem. Když tu není nikdo, tak jdeme chill nahoru. Ujujuj. Když tady to. Já se zabavil toho nečekaného. Týpek tu bugl. Kurva. Tady vedu s mojí schopnost. Spadla kachna do povidel. Na moč. Ono ví, že to jsem já. Do prdele. Budeme dělat jako, že jste to neviděli. To je tak trapný. A to je... Ne. Ach je. Taková krávovina, která to je. A ty vole, co jim šibe, oni se snad... Ale. Mně napadla jedna taková super. Já nechci hlavní. Jen do chviličku, jestli nějakou vůbec mám víta. Já mám tu napadl. Tak na výhrušku třeba. Nikoho nevidím lidi. Lidičky, vidím ho. Já kdybych to řekl, tak přesně nevím, kdo to je. A mám ho. Já to tupku mám. Podle mě vím, kdo to je. Taky je pravda. Se bojím, že tak vyjde. Kurva. Týpek se rozhodl, že tady zabuguje. Já jsem si rozhodl, že třeba tak, jen takový mě se tak, já se tak klepu lidi. Nezabiješ mě, plus. Já lidi nevím, kdo to je. Asi teď si myslíte, že dělám schválnost? Ale nedělám lidi. Máně mluvím pravdu. Kurně mě se líbí z Airpody do prdele. Kurva, tady jsou 3. No jasně, já to věděl. Prosím. Ale lidi, nebych to tak řekl na férovku, budeme muset ukončit video. Byl jsem monstrum, byl jsem všechno. Nehodlám tady se čekat. Jestli chcete vidět, kdo vyhraje, tak já vám tady můžu ukázat. Chybí jenom 2, takže jestli tuhle trafí, tak vám ukážu, kdo vyhraje. No, podle mě vyhraje monstrum, podle tohle. Vydávám monstrum. Rádo vám ukazujem
Kdybyste tohle, tak dejte mi like, subscribe, úplně všechno, odběr a můžeme zjistit, jestli natáčíme nový, OK? Ale tentokrát nesekat si, berete to, já teda jo. Dejte mi like, odběr, já to asi nebudu okecávat, ale víte co, já vám dám ještě jednu hru, OK? Můžu vám teda dát jednu hru, ale já mezi ní tady budu povídat konec. Tahle holka už nebyla hodit dlouho, já se jí bojím. Normálně vám budu tady mezi tím dělat konec. Jo, když tak napište do komentářů Ronaldo or Messi, jestli máte Ronalda radši nebo Messi, jo. A s tím je radši, kdo ho má radši, OK? Já se starám o fotbal, ale já jsem strašně zradý, kolik lidí má rád Ronalda nebo Messi, takže běžte a nezapomeňte tam psát, jestli to. Jinak tohle nebude moje první ani poslední video. Budu se snažit trafit 100 000 odebíratelů. Jo, já už vím, kdo to je. Ale co kdybych se jí tady schoval? Takže by mě viděla. Ty krávo, ono to vážně je. Ty mama to ani nezatají. To mi tady šla. Tak, lidi, asi to vůbec nejde vidět. Ne, přitahujte mi sem. Kurva. Ale nebyl to před... Ne, ona má tu super schopnost. To tak vidím. Nebyla to před chvilkou šerifka? Jako jo, kempy, jako docela dobře. Já mám vzat zbrajte chábr. Lidi, tak schválně kdo vyhraje. Hele, tak lidi, jsme na závěru. Když tak, nezapomeňte mi dát like, odběr a čagrs.